Ahoj všichni. Máme pro vás jedinečnou nabídku. Tři stavební pozemky v obci Velké Chvojno. Každý o rozloze 700 metrů čtverečních. Perfektní pro váš vysněný rodinný dům. Stavební povolení je už schválené, takže nic nestojí v cestě vaší výstavbě. Pozemky mají přístup ke všem inženýrským sítím. Voda, elektřina, kanalizace. Co víc si přát, nacházejí se v atraktivní lokalitě, přímo u silnice, v centru obce. Nezmeškejte tuto příležitost pro klidný a bezpečný život. Pro více informací nás kontaktujte. Těšíme se na vás.